Tyhle, když se to vrátí všechno celý. A to není klapku, ty idiota. Karle, víš, Mata, když za vole jedeš autem a narazíš do čeho, tak vole, co uděláš ty? Já vím, že to je zpětný ráz, ale že ten zpětný ráz je tam klapka, ne? Nebo že to kope pěkně. Jaká klapka, vole? To ne. Kde? Tady jako, co je nahoře? Ta funguje úplně na něco jiného, kámo. Na to.